Ahoj, já vás vítám u nejnovějšího videa ze hry Diablo 4. Dnešním tématem budou zkušenosti, a to konkrétně, jak je efektivně získávat. Na tomhle tom kanálu totiž nenajdete žádné exploity využívání bugů ve hře nebo něco podobného. Nebudu vám tady dneska ukazovat ani nikdy jindy, jak můžete zneužít nějaký dungeon, který je třeba rozbitý a padá tam nejvíc prostě třeba itemů, nebo jak tam získávat nejvíc a nejvíc zkušeností za hodinu a tak podobně. Tohle to jsou věci, které konec konců Blizzard velice aktivně opravuje, a většinou, když se něco takového ve hře stane, tak to ještě ten den nebo druhý den opraví. Takže ani nemá smysl o tom nějaké videa natáčet. Nicméně to, co tady dneska máme před sebou, je taková tabulka, kterou nám vytvořil na Redditu uživatel The Jumpy Jumps, takže tím tomu děkujeme. A je to tabulka, na kterou reagovalo i několik zahraničních velkých youtuberů a streamerů Diabla, měla by být opravdu poctivá a funkční a ukazuje nám, jak ty zkušenosti právě efektivně získávat. Máme ty tabulky dvě, máme ještě jednu na Nightmare Dungeony, které jsou samozřejmě velice důležitý pro vás i na expení sigilů, takže o tom si taky dneska povíme. No a teď už bez dalšího kecání se pojďme rovnou podívat na video. Ještě předtím děkuju všem svým úžasným členům, který tady vidíte a podporují moji tvorbu, abych mohl tyhle videa pro vás vytvářet. Takže pojďme na to. Co tady dneska před sebou vidíme? Vidíme tady tu tabulku prvně od Jumpy Jumpse. Tady máme nějaké boosty už známe. Víme, že existují elixíry, které nám dávají plus 5% zkušenosti na 30 minut. Opravdu je používejte jakýkoliv, vůbec nezáleží na tom, co vám přidávají za bonusy. Pokud nechodíte na nějaký hodně těžký nightmareový dungeony, už někde jakoby po té třeba úrovni 51 tier plus na těch sigilech, to si za chvilku ukážeme ve hře. Prozatím, pokud jste prostě plus minus na nějakých nižších týrech těch sigilů, tak to vůbec neřešte, vždycky tam lupněte jakýkoliv ten elixír, hlavně to spotřebujte, protože na vysokých úrovních her vám těch elixírů bude padat tolik, že nebudete vědět, co s nima, takže si to tam dávejte klidně, i když prostě nejste zrovna v dungeonu, furt to mějte nahozený. Potom samozřejmě skupiny, když jsou kolem vás hráči a nejsou ve skupině, tak máte plus 5% zkušeností, když jste ve skupině, tak plus 10% zkušeností. A ty zkušenosti, které získáváte třeba v rámci dungeonu nebo v rámci jakéhokoliv světového nějakého eventu a tak podobně, tak jsou pro všechny účastníky té skupiny stejný, nám tady píše vlastně The Jumpy Jumps. Takže vidíte, že je jedno, kolik vydáte poškození, kolik zabijete monster v dungeonu a tak podobně, všechny ty zkušenosti se rozdělují nějakým způsobem stejně. I proto třeba někteří hráči dělají to, že mají třeba skupinu 4 lidí, chodí nějaké konkrétní dungeony, které jsou třeba velice výhodné, že jsou třeba rozvětvený do 3 větví a každý z těch hráčů třeba chodí nějakou tu větev a takhle to jakoby efektivně prochází ty dungeony mnohem rychleji a tak podobně, ale to si ukážeme za chvíli. Potom samozřejmě existují campfiry, o těch už taky víme. A bohužel, my jsme si dřív mysleli, že ty campfiry budeme moct využívat nějakým způsobem efektivněji. A dá se říct jako skrze tu hru, ale prozatím to vypadá tak, že ty campfiry jsou vždycky jenom v té lokaci, kde se spawne Legion event, takže bohužel tohleto, o to jsme trošku ochuzení a musíme to využívat jenom v rámci těch Legion eventů. Důležitý tady k tomu ještě, co je potřeba říct, je to, že jsme se dozvěděli, že tyhle ty zkušenosti, i když se tváří, že jsou aditivní, protože tam je plus třeba 5% a ne krát, to by bylo multiplikativní, tak i přesto, že jsou aditivní, tak se jakoby nepřidávají úplně stejně, že by se prostě sečetlo 5 a 5% a měli byste 10%. Ve výsledku to prý funguje tak, že to jsou ty čísla mnohem menší, protože se to prostě nějak jinak sčítá a odčítá a všechno možný. Já nejsem úplně nějaký matematik, takže vám přesně neřeknu, jak to funguje, ale nepočítejte s tím, že vám to prostě přidá těch celých 5%, ale bude to třeba 0,5%, úplně nějaký jako minimální číslo, nicméně pořád je to nějaký navýšení. Potom tady máme samozřejmě World Tiery, podle toho, v jakém jste World Tieru, tak podle toho máte víc zkušeností. Na dvojce máte plus 20%, na trojce plus 100% a na čtyřce plus 200%. Můžete si tady všímat i těch levelů, těch nepřátel, to je velice, velice důležitá věc. Vždycky se snažte být na podobném levelu, jako jsou ty nepřátelé, a nebo mít jakoby ty nepřátelé nad sebou o 3 levely větší. To si vysvětlíme za chvíli, až se dostaneme tady k té další tabulce. Tady vidíte takzvaný enemy scaling, neboli jakoby nějaké nárůsty vůči těm nepřátelům. Vidíte, že když ty nepřátelé mají plus 1 level nad váma, tak máte o 15% zkušeností z nich víc, než kdyby byl stejný level to monstrum. Když jsou o 2 levely nad váma, tak máte plus 20%, a když o 3 nebo více levelů, tak máte o 25%. Oproti tomu, když jste
o level vyšší než to monstrum, tak máte minus 10% zkušeností, když o 2 levely, tak o 20% a o 3 o 30%. Takže to je docela důležitý říct a vidíte, že tohleto číslo, tohleto škálovací vlastně tady píše, že dokonce jakoby postupuje dál a dál, dokud nedojdete na hodnotu jedné zkušenosti. Takže pokud byste na levelu 100 zabíjeli třeba monstrum na levelu 1, nevím, jak byste to dokázali, protože ve většině regionů ty monstra skálujou jakoby s váma, takže by to mělo plus minus odpovídat, že byste se neměli úplně dostávat na tu jednu zkušenost. Nicméně ten problém je v tom, že na tom týru 4 se to může stát. Jakmile se dostáváte na tu úroveň 90 plus vaší postavy, tak některé ty regiony ve světě přestanou škálovat a ty monstra jsou tam třeba o 10 levelů nižší. A tady právě v tom případě potom se dostáváte třeba na tu jednu zkušenost. Takže to je velice takový nemilý. Konkrétně se taky může jednat o capstone dungeony a podobné věci, které jsou loknutý třeba na 50. level nebo na ten 70. level a tak dále. Takže v těchto případech třeba těch capstone dungeonů vám se třeba nevyplatí je chodit znova, pokud už jste jakoby vyšší levely než ten Capstone Dungeon. Příklad, máte 73, baví vás ten Capstone, chcete tam expit, padají tam dobrý předměty, je to nějaká výzva, no ale vůbec se vám to nevyplatí. Takže tohle je taky důležitý říct. Oproti tomu je taky potřeba říct, jak to funguje s těma sigilama. Já tady mám nějakou ukázku, já vám ji rovnou ukážu a potom se ještě vrátíme k tomu předchozímu postu. Tenhle ten post tady připnul nějaký Siegfried, nebo něco takového, nevím, jak to přečíst, Siegfried, nevím, nějaký uživatel, který nám tady udělal tier list právě Nightmare map, který se otvírají přes sigily. Takže vy, pokud vůbec nevíte, o co go, já vám to tady ukážu ve hře. Máme tady samozřejmě ve světě spoustu různých dungeons, který jsou nějakým způsobem pro nás zajímavý. A některý z těch dungeonů můžou právě mít svoji nightmare variantu takzvaně. Ty nightmare varianty se otvírají pomocí sigilů, který vám začnou padat na třetí obtížnosti, takže musíte porazit ten první capstone na 50. úrovni. Jakmile toho dosáhnete a splníte alespoň dvakrát tu rotaci u Tree of Whispers, což je takový systém, kde si můžete právě dělat různé odměny po světě, které jsou takhle označený růžově nebo červeně takovýma symbolama a naplňují vám tenhle ten bar a když jich máte 10, tak je tady odevzdáte u toho stromu za nějakou odměnu. Tohle to musíte udělat minimálně dvakrát, aby se vám aktivoval ten systém těch sigilů a glyfů a tak dále, což už samozřejmě znáte z těch nějakých předchozích videí. A v momentě, kdy to začnete dělat, tak vám v obyčejných dungeonech začnou padat právě sigily a nebo taky glyfy. Samozřejmě vám taky můžou padnout jako přímo odměna z toho stromu a těch šeptů. Nicméně ty sigily vypadají zhruba nějak takhle. A tohle to jsou konkrétně sigily, které jsou už na týru 21+, to znamená, že jsou určený pro World Tier 4, takže pro nejtěžší obtížnost, kterou si samozřejmě můžete přepnout ve městech u soch a nebo taky v nastavení hry. A tyhle ty sigily, když na ně samozřejmě klikneme pravým tlačítkem, tak nám aktivují nějakou tu nightmare variantu toho dungeonu a v něm můžeme expit. Jak je to ale právě s těma sigilama? Co se nám vyplatí a co se nám nevyplatí? My když se na ten dungeon podíváme, tak můžeme hnedka zhodnotit, že tohle to je 28. To znamená, že ten dungeon, do kterého já vlezu, bude mít zhruba 78. level, protože to vždycky vezme 50 levelů, což je základ, plus těch 28 levelů z toho sigilu, protože to je tier 28 a ještě dost často se stává, že tam ty monstra skálujou nějakým způsobem třeba plus minus 3 levely nad váma. Takže tady je potřeba říct, že aby vy jste měli to nejefektivnější expení, tak pro vás by bylo ideální farmit zhruba, nebo pro mě teďka na 76. úrovni, by bylo nejideálnější farmit třeba nějaký tier maximálně 26. Možná bych mohl farmit i nějaký nižší, protože jak jsem vám říkal, ty monstra tam pravděpodobně naškálujou o trošku víc. Já tady mám třeba 25, tak já ji zapnu. Zapl jsem tenhle ten dungeon. Samozřejmě je taky potřeba říct, že ne všechny ty dungeony jsou pro vás výhodný, protože vždycky si musíte dávat pozor na to, jaký ten sigil má na sobě ten negativní efekt. Jo? Vždycky má jeden pozitivní, ten je napsaný zeleně na tom sigilu, to už jsem vám ukazoval 100x, a potom všechny ty ostatní dole jsou negativní. Takže vy si musíte samozřejmě dávat i pozor na to, jakým způsobem vás to ovlivní a jestli vám to jakoby nespomalí ten průchod tím dungeonem, což je velice důležitý téma, který si za chvilku řekneme a který si ještě ukážeme. Já tady chci vlíst jenom do toho dungeonu, abyste viděli plus minus, jak škálujou ty monstra. Vidíte, že ve světě ty monstra mají stejný level jako já, to znamená, že já proti nim mám 0% bonus na získávání zkušeností. To znamená, že se mi v podstatě vůbec nevyplatí ty monstra zabíjet. Jo?
nebo jako za, vyplatí, ale není to z toho žádný prostě bonus. Já tady vlezu do toho Nightmare Dungeonu, tohle je 26 nebo 25, takže by to mělo být ty monstra o level nižší, ale tím, že by tam mělo být ještě nějaký škálování, tak si myslím, že budou dokonce vyšší, uvidíme. Pokud se nepletu samozřejmě. Tak, vlezeme tady do dungeonu a vidíte, hnedka tady bude určitě nějaký monstrum. To je úplně jako na schvál, když natáčím video, tak ten dungeon bude úplně bez monster, klasicky. Jo, takže tady je nějaký raid a vidíte, že to je 79. Jo, je to 79, já jsem 76, pustil jsem 25 a ty monstra by měly mít 50 plus 25, to znamená 75, ale jsou 79, protože tam je ještě nějaký to škálování o 4 levely vyšší. To znamená, že já teďka mám nad nima nějaký 3 levely a to mám právě ten nejideálnější stav. Tyhle ty monstra jsou pro mě nejideálnější, co já teďka můžu získat, protože nejsou ani moc silný a mám z nich ten největší bonus. Takže vidíte, že pro mě se vyplatí 25. Jo, takže oprava musíte mít vždycky plus minus stejný sigil jako vy, anebo o jednu nižší, nejideálnější stav. Takže pro mě by teďka byl nejideálnější 25, aby ty monstra byly o ty 4 levely vyšší a vyšlo mě to osobně na ten trojnásobný bonus podle té tabulky, kterou nám tam týpek ukázal. Takže pojďme se na to ještě podívat, já tam tu tabulku vrátím a tu první vidíte, že skutečně 3 nebo více levelů plus 25% zkušeností. Do toho si určitě hoďte nějakou partu, protože v té se to dělá líp a hnedka budete mít dalších 10%, ještě nějaký elixír a jak jsem vám říkal, samozřejmě, když jste na týru 4, tak máte plus 200%. A tady dokonce vidíte ještě nějaký tabulky toho, jak fungují ty zkušenosti a jakým způsobem se to vypočítává vůči vašemu levelu. Vidíte, že to jde prudce nahoru, tady od nějakého prostě 70. levelu, takže je to docela příjemný na těch pozdějších týrech to získávání zkušeností, ale jak jsem říkal, musíte to dělat efektivně. Další takovou poznámkou tady je, že samozřejmě ze silnějších monster dostáváte více zkušeností, takže pokud ty monstra mají více, třeba, jsou to třeba elitky, tak mají až 7,7 krát víc zkušeností oproti normálnímu nepříteli. Takže se vám samozřejmě vyplatí hledat elitní monstra, který mají nad sebou vždycky nějaký ten symbol a má nějakou schopnost. Samozřejmě přehled těchto elitních monster máme na YouTube natočený, takže si to můžete pustit taky. Poslední takovou věcí, kterou jsem vám chtěl ukázat, je tenhle ten přehled teda těch různých dungeonů. Nejvíce se vám vyplatí první 4 tyhle ty dungeony, ty mají největší počet zkušeností a jsou takhle zhodnocený několika streamerama, několika profesionálníma hráčema, že mají velice dobrý layout, to znamená, že ty uličky mají dobře rozmístěný a velmi rychle se dělají. Je tam největší počet elitek, takže to velice rychle projedete a jsou třeba dobré pro nějaké skupinové i běhání a tak dále. Většina těchto dungeonů nabízí kolem nějakých 30 milionů zkušeností za hodinu, takže se úplně v pořádku tam dá udělat třeba za hodinu nějaký jeden level nebo něco podobného. A tyhle ty A+ jsou taky velice dobrý, akorát třeba většinou už vyžadují právě přímo tu skupinu a bez ní už to třeba ani nemusí fungovat, tenhle ten efektivní způsob. Já vám samozřejmě dám všechny tyhle ty dungeony opět do popisku videa nebo přímo odkaz na tuhle tu stránku a to už bude pro dnešní videjko všechno. Já moc děkuju, že jste se dívali a nahoďte odběros a vidíme se u zítřejšího Čigo.